ടവർ അല്ലേ? ദിസ് ഈസ് ഈഫൽ ടവർ. യെസ് യെസ് ഐഫൽ ഐഫൽ ലോക അത്ഭുതങ്ങളിൽ ഒന്നാണ്. Já vás vítám, přátelé, u dalšího dílu z Francie. Nacházíme se na severozápadě Paříže u Place de la Porte Maillot, neboli Maillot, jak tomu říkáme my řidiči. Naše cesta bude směřovat k vítěznému oblouku, kolem kterého jenom projedeme bez zastavení přímo na výletní loď, která je kousek od Eiffelovky. Bude to vesměs jednoduchá cesta a jak si můžete tady z mapky všimnout, tak těch cest samozřejmě tam vede víc. Já mám jednoduše jenom cíl dle programu, který musím dodržet, takže cestu si vždycky volím já. Čas samozřejmě a způsob jízdy je na mě, má být ekonomický a časově úsporný. Ale můžou být situace, kdy to určuje i tour leader samozřejmě, že může namítat a říct, dejme tomu, že chce vidět i tuhle část, anebo naopak řekne, abych sem se nějaké té památce i vyhnul, například. Jo, a taky myslete na to, že v Paříži funguje taky tajná policie, obdobně jako v Čechách nebo v Praze, když jezdí ti policajti ve škodovkách, tak tady to je taky. A prostě rychlost, červená a podobné přestupky řeší tady ti policajti. Takže jo, myslet na to, že neznamená, že pokud nevidíte policajta, že on vás nevidí. No a tady už přijíždíme k vítěznému oblouku a slavný tady chaotický kruhový objezd oblíbený. Na 99% se řeší nehody na tomhle kruhovém objezdu vždycky 50 na 50. Není tady viník, není tady oběť, policisti se tím vůbec nezaobírají. A tady je jedna důležitost, tady ta modrá čára, co je, tak rozděluje dvě strany. Pravá strana slouží převážně k odbočování a ta levá vás směřuje k tomu, že pokud chcete jít dál, tak máte se držet té vnitřní, protože ta vnější je určená pro bezpečnostní složky a podobně. Jednoduše, pokud najíždíte na ten kruhový objezd, tak byste měli správně jezdit vinně toho okruhu, nebo respektive toho kruhu. What's the name of this gate? That big gate? Arc de Triomphe. Yeah. Arc de Triomphe. Arc de Triomphe. Arc de Triomphe. Arc de Triomphe. I think it's Gate of Victory. Gate of Victory. Arc de Triomphe, it's French. Victory, French Revolution. Is connected with the French Revolution? I think. You think? Sorry, I don't read too much about the history. So, but to Paris? No. Teď jsem už neslyšel, ale ten turista se ptal, jestli jsem z Paříže, protože často právě bývá, že ti turisté si myslejí, že ten řidič je lokální. A buďte ostražitý a všímejte si místa, schválně jestli byste přehlídli vy osobně, protože platí pravidlo pravé roky na mnoha místech, kde není semafor a také, když ten semafor je vypnutý, respektive bliká oranžově, tak platí pravidlo pravé ruky. Abyste nebyli zaskočeni, až sem pojedete, že takzvaně jedu té velké silnici, ne hlavní po té velké silnici a myslím si, že jsem na hlavní a ono to hlavní není. Že? No. Washington. George Washington. George Washington. അടിച്ചോടിച്ചവന്മാരില്ലേ അവിടെ പോയി നാട് കടത്തപ്പെട്ട
teď už se blížíme tady dolů k Eiffelovce. Naše milovaná Eiffelovka, na kterou lidi čekají kolikrát 4 hodiny v řadě, než se na ně dostane možnost se vyvést výtahem. Eiffel Tower. This is Eiffel Tower? Yes. Yes. Eiffel, Eiffel. Hi. That is Loga Albudangal onnaanu. Is it Eiffel Tower? Yes. Oh. One of the 7 wonders of the world. No a jak sami slyšíte, tak prostě je evidentní, že tour leader nejenom, že je poprvé v Paříži nebo ve Francii, ale on si ani nenastudoval takový ty základy v těch památkách, takže očividně je to střelec. No. Někdy vám to přijde vhod, protože máte větší volnost, ale rozhodně to není úplně nejšťastnější, pokud máte skupinu typu Indové. Ten tour leader vytváří velký prostor pro chaos, protože neumí to zmanežovat, nezná ten timing, neví ty časy a neumí těm lidem říct vlastně pevnou hodnotu. Jinak pokud byste chtěli vědět, respektive co to obnáší a celkově pokud by vás zajímala nějaká národnost a povídání o tom, tak stačí napsat a bude-li zájem, tak takové video vytvořím. This tower is Montparnasse Tower. The high building. It's Montparnasse Tower. It's wonderful. On the top, it's you can go up and see around. പോയി പിക്ചർ എടുക്കാം അകത്ത് മേളിൽ കയറി പോകാൻ ചെയ്യാം ടിക്കറ്റ് എടുക്കണം ഉണ്ടല്ലോ പിന്നെ ഓപ്ഷൻ നിന്നുള്ള ഒരു പരിപാടി വേണ്ട Tady je vidět, že je důležité všímat si dopravního značení, protože tady je mnoho míst, kde se musí vozidla míjet levým bokem a ne pravým, jak jsme zvyklí u nás. No a přijíždíme do přístavu a já už jenom si najdu tady svoje parkovací místo. Tak pokud se vám video líbilo, tak dejte určitě like, pokud ne, tak napište do komentářů, protože já jsem rád za vaši zpětnou vazbu. Budu se těšit u dalšího videa a zatím čau. Aha. We try to go early. Here's the ferry lab on it. Okay. Shaji. Early boat. It's 10:45.
okay.